Krásný dobrý den všem, mé jméno je Nela a toto úvodní video vás provede celou značkou Nela Bunny. Háčkované a pletené produkty jsou 100% ručně vyráběné, a to od počátku první myšlenky až do posledního stehu. Specializují se převážně na oboustranné čepičky a vy se ptáte, co to znamená? Za použití dvou přízí různých barev vznikla pokrývka hlavy, kterou lze otočit na ruby a hned máte svůj nový kulíšek v jiné barvě. Barva, která pouze lemovala původní produkt, se stává tou hlavní. Jak můžete vidět, čepičku lze nosit jako jednobarevnou a nebo dvoubarevnou s lemováním druhé barvy. Takto se čepička změnila, jakmile jsme ji otočili. Dále vytvářím plyšové hračky za použití těch nejjemnějších přízí, jako je například Alize Puffy, Bravo Color a mnoho dalších. Na tomto králíčkovi si můžete všimnout příze Mink, která je velice hebká, příjemná na dotek a také plyšová, což jistě ocení hlavně ti nejmenší. Jak si můžete všimnout, hračka na sobě má bezpečnostní prvky, jako jsou tato očička a tento čumáček. Ty zabraňují, aby i ty nejmenší děti nějakým způsobem nevdechly či nepolkly jakoukoliv část výrobků. Nemusíte se bát, s těmito produkty se vám to nikdy nestane. Můžete zde nalézt nejrůznější výrobky ve více velikostech. Vytvářím také sety pro celou rodinu. Myslím si, že hlavně maminky s dětmi a celé rodiny by mohly mít radost z čepiček, které spolu barevně ladí. Můžete tak využít komplet setu 4 čepiček, vyrobených pro vaše ratolesti i s rodiči, které můžete vidět zde. Jedná se o nejmenší čepičku pro vaše nejmenší dítě a zde trošku větší čepička je již pro odrostlejší ratolest. Objevují se tu raritní kousky, které se již nebudou opakovat, proto radím, neváhejte s rezervací. Jedná se o čepičky, šály, ponožky a mnoho dalších typů. Nejčastěji se zde objeví plyšáčci ve tvaru králíčků a medvídků. Produkty lze prát v pračce na jemný program anebo ručně, což doporučuji, aby nestratili svůj tvar, pružnost a hebkost. Několikrát se zde objeví i soutěže, díky kterým můžete získat dárek k vaší objednávce. A nyní nezbývá nic jiného, než vám popřát nádherný zbytek dne a šťastnou ruku při výběru dárků, jak pro vaše blízké, tak pro vaše osobní štěstíčko k větší radosti. Budu se s vámi těšit u dalších videí a fotodokumentace nových výrobků. Děkuji za pozornost. Pokud se vám má tvorba líbí, nezapomeňte dát palec nahoru, odběr a stisknout tlačítko se zvonečkem, aby vám v budoucnu žádné novinky již neutekly.